roztočuju z lidí a soudruzi, jsem Konan a vítám vás u speciálního z takové série Žrouta, který bude vždycky vysílán online na Twitchi a pak dám záznam na YouTube. Takže dnešním speciálním prvním díle, já to nebudu číslovat, jenom to prostě budu, to bude Žrout online a napíšu, co ochutnám. Takže prvním díle, dalo by se říct, že budeme ochutnávat borseto lesní ovoce. Můžeme si to prohlídnout, ale mobilní stream to asi nebude tak dobře zachytávat, takže vám řeknu, že na obrazku je to borseto, hezký položené, hezký, jako propagačně dané, aby vás to prostě donutilo vzít a říct si, jo, to chci spapat. Pak to máme hezké ovoce, nějaké lesní ovoce, a hezky je tady nějaká daná mašlička, a já nevím, jestli vidí to mašličku, protože ten mobilní s tímto blbě zachytává. A má to, je to do 7.10.2019, takže kdyby byla apokalypsa a jedli byste to za 100 let, tak byste se asi otrávili. Takže tak, abyste jako věděli, tak byste se asi trochu přiotrávili. Nevím, ale jestli by to bylo zabalené, tak to by jako vydrželo, ne? Takže co to máme vzadu? Takže vám řeknu krásně výrobce. Takže výrobce je nějaká, jo, vyrobené, aha, oni vám, už jsem na to přišel, oni vám nenapíšou, kde je to vyrobené, je napsané vyrobené v Evropské unii, takže to může být vyrobené někde v rumunské, já nevím, autodílně na ruku. Ne, prostě chápete, někde, aha, my jsme na Twitchi, já nemůžu říkat také blbosti, protože dostanu bána. Takže sakra. No prostě je to vyrobené buví jde někde ve Špelunce a buví co v tom je, takže v tom můžou být hřebíky, nebo šroubky, nebo nevím co všechno. Takže tak. Takže to vám neřeknu, ale prodávající je Chipita.cz, Evropská 423/178 Práše Zvokovice. Ale je to vyrobené někde ve EU. Může to být v Rumunsku, v Řecku, můžou to dělat ti lidi, co... Sakra, radši už jdu ochutná, protože tohle není YouTube. Takže já to otevřu teďka. Teď se mi buguje míš ještě. To otevřu. Au. Au, vypadám divně na tom streamu. Takže jsme to otevřeli. A hezky to voní. A. Oh. Hezká vůně toho, jak se to říká, to igelitu. Ale i ten jako bor se to hezky voní. A hezký vůně igelitu, úplně krásně to voní, jako igelitově. Taká igelitová, borsetová chuť, ale lesní plody necítím, jo, teď jsem je cítil. A pan O začal streamovat, počkejte, já se podívám na Premi ho ještě, nevím proč. Ty a ten Premi vypadá jak drsnej pirát, jako. A hezká igelitová vůně zkombinovaná s tím, jak se to říká, s borsetem a lehce kapku decitě lesní plody, ale jdeme na to. Vidíte, takhle vypadá borseto, stalo to, sakra, už nevím, kolik to stalo, ale koupoval jsem to Kauflandu v Domažlicích a vidíte, můžeme si to prohlídnout, vypadá, že to je moc propečené, tady mi to připadá až moc, takže lesní plody jdou hezký cítit. Pochoutka. Teď se začínám dusit. A jako není to špatný. Vypadá, že náplně je docela dost, ale podívejte se, oni kolik narvali té náplně tam. A trochu cítím tu igelitovou chuť, trošku, ale lesní plody jdou cítit docela dost, jako. Ale jakože by mi to trochu docela chutnalo. Je to takové průměrné. Takové průměrné bych řekl. Nadprůměrné. Kdybych musel číselně, tak 6 z 10. Jo. Taká nadprůměrná chuť to je, no. Nic extra, jako že bych byl udělaný z té chutě, ne. Jo, lesní plody jdou cítě. Ale trochu ten igelit jde cítě. Kdyby to balili do něčeho jiného, tak by to bylo lepší. Jako jo. Jako doporučit vám to můžu, ale a tak jako, jakž tak, jako vám to můžu doporučit, že to je takové snesitelné ta chuť. Takové, dáte to třikrát do pusy, máte to snižené a dáte za to tak 10 korun.
Takže já vám to doporučuju, ale doporučuju vám to, ale fakt to je takové, jako tady je právě problém, že já bych to radši nedoporučil, ale protože to je taková hranice mezi 5, 6, 10. Ale doporučuji vám to, ale tak jako s odřenýma ušima vám to doporučím, ale není to fakt jako nic moc, ještě si kousnu. A jo, to je tak na pětku, no. To druhé sousto bylo ještě horší. Jako hoši, je dobré, že jste tam narvali plno lesních plodů, nějací ti Rumuni, nebo kdo to tam narval, ale jakože by to bylo chuťově něco extra. Takže já vám to nedoporučuju, protože to první sousto bylo na doporučení, ale další ne. Jako je tam plno lesního plodu, ale ta chuť je taková hrozně průměrná, taková utlumená. Takže já nedoporučuji tento výrobek nakonec, i když na začátku to zprvu vypadalo. Takže já vám děkuju a další onlineovka bude někdy a naprosto nazdar lidi a soudruzi.